Představíme vám solarografii. Dovnitř nám dáme obyčejný fotografický černobílý papír. Navštívíme Revolution Train. Jako já jsem viděla, že na to třeba i umírají, ale byl takový těžší to vidět. A zavítáme do císařského salonku v Mariánských Lázních. Ty Jure, ty tady zvesela popíš alkohol a začínáme točit a je ti to úplně jedno, nebo co? Víš proč? Za prvé slavíme 40. No, to možná ty, ale já rozhodně ne. Fakt, máme 40. vydání magazínu Pozor vlak, tak přece slovat mohu. A hlavně, tato plechovka není plechovka piva, ale fotoaparát. Můžu? No. Zdá se vám to jako fotoaparát? Mě teda rozhodně ne. No povídej. Fakt přísahám, uvidíš v dnešním vydání Pozor vlak, ale nejdříve se vydáme na odstavné nádraží Jih, kde nám ukazovali, jak se vyměňují podvozky u Pendolina. No to je přece jednoduchý. Teď zvedneš skříň, ne? Odvezeš starý podvozek, přivezeš nový podvozek, no a skříň zpět, ne? Blá, také jsem si to myslel, on to funguje jinak. Normálně fakt podvozek odjede do podzemí, cestuje pod kolejemi, vjede jinde, tam nasadí nový podvozek a tak dále. Strašně zajímavý, fakt. No tak to jsem teda zvědavá, a vy taky, co? Po fatálním neštěstí ve Studénce toho bylo napsáno a natočeno hodně, včetně toho, že Českým dráhám teď chybí náhradní souprava, která sloužila pro případ výpadku některé z jednotek, ale také, když některé z Pendolin muselo na plánované opravy. A protože se událost ve Studénce stala v nejnevhodnější dobu, blížily se totiž dvouleté povinné hlavní opravy Pendolin, muselo se vyřešit, jak jednotky opravit a přitom žádná nesměla na kolejích dlouhodobě chybět. Tak tahle ty hlavní opravy se vlastně periodicky dělají každých 900 000 kilometrů po ujetí té konkrétní jednotky a není to jenom výměna podvozku, jo, vlastně repasuje se nebo opravuje se interiér, záchody, na střeše sběrače, trační transformátor, prostě všechny komponenty, které mají ten cyklus 900 000 kilometrů, tak se opravují. A řešení se našlo. České dráhy opravily zbývajících 5 vozů z poničeného Pendolina číslo 3 ve Studénce. A když teď potřebují opravit jakoukoliv jinou jednotku Pendolino, odpojí z ní první 2 vozy, přes noc na nich v rekordním čase vymění ojeté podvozky za repasované, provedou rychle potřebné opravy a připojí je k 5 opraveným vozům z původně poškozeného Pendolina ve Studénce. Spojením tak vznikne provozuschopná jednotka a technici mohou v klidu pracovat na plánované hlavní opravě zbývajících 5 vozů. A jak taková výměna podvozků probíhá? Jsme na pražském odstavném nádraží Jih, kde se odehrává sled událostí doposud neviděných, což musel povolit drážní úřad. Technici rozpojují Pendolino číslo 1, a to tak, že odpojí první 2 články od zbývajících 5. A ono jak to jde dolů ještě víc? Když je vše hotovo, vydá se torzo Pendolina 1 do depa kolejových vozidel v Libni, kde technici přes noc vymění podvozky, což je operace velmi atraktivní pro televizní štáby. Za mnou se nachází zařízení, kterému se říká hříš. Je to vlastně podúrovňový zvedák, který dokáže podvozek spustit dolů a vyndat ho na jiné koleji ven. Technici nejdříve odpojí všechny kabely a odmontují spojovací materiál a může se začít. Podvozek sjede do podzemí, podjede podlahu a vyjede na druhé koleji. Záběry jsou zrychleny, protože vlastní operace je poměrně zdlouhavá. Následuje přemístění podvozku k opravě na nákladní vagón. Mezitím technici na hříš umístí podvozek ve 100% stavu a ten dopraví pod opravované Pendolino. A následuje takzvané zavázání, což znamená připojení různých kabelů, brzdových hadic, naklápěcího systému a tak dále. Když jsou ráno všechny podvozky vyměněny, vrací se 2 články jednotky na odstavné nádraží Jih, kde jsou připojeny k 5 vozům Pendolina ze Studénky. A vlastně pak takhle postupně budeme ty Pendolina dělat vlastně na hlavní opravě, potom i na tom zbytku té soupravy a pak to zase všechno vrátíme. Mezitím tak budou po kolejích jezdit různě pomíchané jednotky. Nabízí se tak otázka, zda nenastávají komplikace při spojování. No, abych řekl pravdu, tak nás překvapilo to, že nás nic nepřekvapilo. Jo, prostě my jsme ty dvě půlky k sobě spojili a ono to prostě fungovalo tak, jak má. Neměli jsme s tím jediný problém. Co se týče vážně poškozených prvních 2 článků Pendolina ve Studénce, České dráhy oznámily, že už podepsali smlouvu o opravě s výrobcem jednotek, který má vše dodat nejpozději do 23 měsíců. Opravovány budou 2 vozy, jednak
vložený vůz, tam je poškození menší, ale celkově skříň čelního motorového vozu byla velmi rozsáhle poškozena, proto bude tato skříň kompletně nově vyrobená. A cena opravy? 7,8 milionů euro. Takové jsou ekonomické následky nerespektování výstrahy na přejezdu ve Studénce. Rychlý přehled událostí na železnici. Rakouský prezident Heinz Fischer přijel na svou poslední návštěvu České republiky ve funkci hlavy státu netradičně, vlakem. Do Prahy přicestoval pravidelným rychlíkem z Vídně, kde následně přestoupil do zvláštního parního vlaku s historickým salonním vozem Tomáše Garrigua Masaryka. Ten ho přivezl do Stochova, kde na něj čekal český prezident Miloš Zeman. Zde odhalili pamětní desku připomínající schůzku československého a rakouského prezidenta na tomto místě v roce 1921. Následující den pak jednali o válce v Sýrii a migrantech v Evropě. Ministr dopravy chce prosadit, aby drážní inspekce mohla bez přítomnosti policie provádět testy na alkohol u strojvůdců. Je to reakce na tragickou březnovou nehodu v Golčově Jeníkově, kdy opilý strojvedoucí srazil na přejezdu auto a zabil 2 lidi. Ministerstvo dopravy chce podle České televize zásadní změnu zapracovat do chystané novely zákona o drahách. Federace strojvůdců oslavila 120. výročí od svého založení. Přestože byla tato odborová organizace v období tzv. Pražského jara 1968 režimem zakázána a obnovena až v roce 1990, dnes patří mezi nejvýznamnější odborové hráče v zemi. Do budoucna samozřejmě bychom si přáli, aby jsme jako federace fungovali dál, aby jsme se starali o strojvedoucí a aby jsme se hlavně starali o bezpečnost na kolích, aby ty strojvedoucí, když už přijdou do práce, aby se z ní taky v pořádku vrátili. A teď zahraničí. Výpravčí, který v únoru zavinil tragickou srážku vlaku v Bavorsku, při níž zemřelo 11 lidí, hrál podle policie těsně před událostí hry na mobilním telefonu. I když tvrdí, že to jeho pozornost neoslabilo, vyšetřovatelé jsou jiného názoru. Výpravčí nejdříve poslal proti sobě vlaky a když si vše uvědomil, provedl nesprávný nouzový postup pro zastavení vlaků. V závěru Expressu si ukažme, kdo vyhrál rodinné vstupenky do Království železnic. Jmenuji se Matěj Zapjur a pracuji na Astronomickém ústavu České akademie věd v Ondřejově. Chtěl bych vám říct něco o solarografii, která je mým koníčkem a spojuje velmi hezkým způsobem astronomie s uměním. Že jste nikdy neslyšeli pojem solarografie, toto je výsledný produkt solarografie a pokud se budete pozorně dívat, poznáte ve snímcích pohledy na různá místa Jindřichohradecké místní dráhy, tedy úzkorozchodné tratě z Jindřichova Hradce do Nové Bystřice a Obrataně. Jak sami vidíte, všechny snímky mají úžasné kouzlo. Solarografie je fotografická technika, která vznikla v roce 2000. A umožňuje zachycení dráh slunce během velmi dlouhých expozičních dob, což můžou přesahovat i rok, i půl roku, i rok. Tady je snímek pořízený tou kamerou. Tady je vidět Černovické nádraží, jsou vidět koleje, nádražní budova. A co je zvláštního v té fotografii, jsou ty čáry. Ty čáry jsou cesty slunce, které se objevily během půlroční expozice. Tady nejnižší čára je zimní slunovrat, teda 21. prosince a nejvyšší čára je letní slunovrat, 21. června. A každá čára znamená jeden sluneční den.
Solarografické kamery můžeme udělat z věcí, které máme přístupné v našich domácnostích. Můžou to být plehovky od nápojů, můžou to být jako v tom případě krabička po šamponu. A protože právě natáčíme v Černovicích u Tábora, kde vznikla tato fotografie, ukážeme si, co udělat, aby se solarografie vydařila na výbornou. Takže tady byla nainstalována jedna z mých kamer, tady jsou ještě vidět zbytky silikonu. Instalace probíhá tak, že dá se pár kapek silikonu a kameru se tak jako přilepí do nějakého pevného objektu. Je důležité, aby ten objekt, ten základ se nehejbal, protože potřeba pamatovat, že expoziční doba bude půl roku nebo i víc. Matěj Zapiur nás pozval na svou solarografickou výstavu v Jindřichově Hradci, kde měl kromě železniční tématiky i jiné umělecké kousky. A přitom nám ukázal, jak si můžeme vyrobit solarografický fotoaparát. Pokud jste právě dopili pivo z plechovky, základní materiál pro fotoaparát máte k dispozici. Tu plechovku otevřeme nějak nožem nebo nůžkami. A v boční zdi jehlou uděláme malou dírku, která bude sloužit jako objektiv. Dovnitř nám dáme obyčejný černobílý papír, jaký se používalo, nebo dosud se používá v analogové fotografii. Pak svůj výtvor instalujete na příslušné místo a za půl roku v plechovce najdete zhruba toto, negativní obraz. Ten naskenujete do počítače a barevně ho upravíte. Jakkoliv se to zdá jednoduché, opak je pravdou. Řady fotek se vůbec nedočkáte. Možná asi to je 50% případů, že tam je zaregistrovaná jaká lidská aktivita, buď vůbec kamera zmizí, nebo najdu ji někde poblíž. Čili solarografie je hodně o trpělivosti a výsledku nejistém. A také o experimentování. Matěj například umístil fotoaparát na lokomotivu, která rok jezdila a... Mění se krajina, mění se pohled, ale vždycky před ním jsou ty dvě rovnoběžné koleje, které jdou do nekonečna. Pokud se vám umění Matěje Zapiura líbí, pak vězte, že už teď chystá další železniční kousky. Z toho všeho například zmiňme, že chce pomocí solarografie zachytit pražské hlavní nádraží. Tak přejeme dobré světlo a my si musíme holt půl roku až rok na výsledek počkat. Dnes jsme si do pořadu Pozor vlak pozvali Mojmíra Nejeschleba, náměstka generálního ředitele Správy železniční dopravní cesty pro modernizaci dráhy. Co se právě mu vybaví, když se řekne vlak? Tak je to určitě dopravní prostředek historicky vzniknuvší a je to i dopravní prostředek moderní, ale mě spíš než vlak, tak mě říká něco železniční dopravní cesta, železniční infrastruktura, protože já jsem zaměřením vlastně jako infrastrukturní člověk, jako traťovák a s infrastrukturou železniční v podstatě pojí celá moje profesní kariéra i ty studia, které jsem absolvoval předtím. Co kára? Ej krávo, to je nabušený! Hlavně to nerosekej, jak fotr neroseká mě. Neboj, mám to pod kontrolou. Sledujete ukázky z unikátního projektu protidrogové prevence Revolution Train. Jde o multimediální mobilní vlakovou protidrogovou soupravu, která umožňuje zcela nové pojetí primární prevence, založené na smyslovém prožitku a interaktivitě. Cílem je prostřednictvím zapojení všech lidských smyslů maximálně zapůsobit na osobnost návštěvníků vlaku a efektivním způsobem ovlivnit jejich pohled na legální i nelegální drogy. Revolution Train je určen pro děti od 10 do 17 let. My doporučujeme 7., 8., 9. třída. A ideálně může být i prvák a druhák střední škol. Ten program trvá zhruba hodinu a děti nám procházejí příběhem. To znamená, ve vlaku jsou skopírované kinosály, kde se odehrává nějaká geneze. Prosím, hlasujte. Za A dám si cigaretu, za B nedám si, za C nevím. A jak se rozhodla Jana? Je to postavené na jednoduchém vynálezu, to znamená, snažíme se a děti ovlivnit prostřednictvím všech lidských smyslů.
To znamená, akci nejenom vidí, slyší, ale především i cítí. A tak si vyzkouší například, jak se ubránit lákadlu jménem alkohol. A když už se mu ubrání, že by se měli vyvarovat nastupovat do automobilu, který řídí jejich opilý kamarád. Kluci, zpomalte, teď jsme se mohli zabít. Hej, o co go, snad se neměli strach, vždyť to bylo super! Všechny příběhy, které jsou natočeny podle skutečných událostí, jsou propojeny s realitou. Po skončení příběhu se zvedne plátno a za ním příběh pokračuje. Proboha, mě teče krev, pomozte mi. Musíme hejbat. Jirko, ty jsi ho zabil. Kolik myslíte, že bylo ohroženo životu v našem příběhu? 5. Tak 5, 20, tak si, pojďme si udělat, jasně, super, protože tady různý čísla, děláme si takovou malou mapu, sociální síť, jo, tak ten kluk, co ho sejmuli, jo, jeden, jeho rodiče, doživotní trauma ze ztráty potomka, kluk, co řídil, jo, jeho rodiče, co si šel sednout, kluk, co mu půjčil auto, co pak začal fetovat, jeho rodiče, 2 holky vzadu měli, jejich rodiče, jedna přišla o oko. Vzali jsme místa, které děti běžně navštíví, jako je skvot, autohavárie, vězení a umístili jsme je do jednoho smysluplného celku. A děti prochází tímto příběhem, který natočen podle skutečnosti a snažili jsme se maximálním způsobem je inspirovat, aby až uvidí tento reálný příběh, dokázali té droze odolat. Jak se školáci ve vlaku přesouvají z jednoho vagónu do druhého, příběhy jsou drsnější a drsnější. Nastupují tvrdé drogy, nekompromisní zásahy policie, návštěvníci si vyzkouší hru na policistu a drogového dílera a zjistí také, čím je která droga a závislost nebezpečná. A víte, co se říká, nebo čemu se říká droga 21. století? To je taky žhavý kandidát, ale říká se to o cukru hodně často, jo? Takže je potřeba si taky dávat pozor na to, co jíme. A protože život s drogami většinou nemá happy end, celý příběh končí předávkováním a smrtí a silnými zážitky. Mě překvapilo, že třeba ty lidi, jako já jsem viděla, že na to třeba i umírají, ale byl takový těžší to vidět. Určitě mi to přišlo jako strašně zajímavý způsob, jak sdělit nějaký takovýhle téma mladším lidem. I ten příběh byl výborně udělaný a hodně to doporučuji ostatním školám. Během prvního roku provozu protidrogového vlaku prošlo silným příběhem na 8 000 dětí a dalších 5 000 ho navštíví v následujících 2 měsících. Revolution Train totiž před pár dny opustil svou základnu v Praze v Dejvicích a vydal se na turné po českých městech, kde ho můžete navštívit. Za rok provozu našeho vlaku se potvrdilo to, že prevence v naší republice se dělá skutečně špatně. Lidé, kteří u nás řídí prevenci, především na ministerstvu školství, dělají svoji práci opravdu tak dobře, že našim dětem patří zlatá medaile v Evropské unii. To znamená, máme dneska nejvíc 14 let dětí, co pravidelně kouří a pijí alkohol. Takže my si myslíme, že máme skutečně inovativní program, který ve spolupráci s dalšíma programama je schopen tuto situaci otočit a obrátit. Současný protidrogový vlak je jakýmsi prototypem, kde se odlaďoval celý program a už nyní autoři pracují na druhé verzi vlaku. Ten prý bude mnohem více působit na lidské smysly a efektivně tak ovlivní pohled mladých na legální i nelegální drogy. Stanice Mariánské Lázně, rychlík vyšší kvality číslo 760 Vyšehrad společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 15 hodin 2 minuty. Historie salonku na nádraží Mariánských Lázní úzce souvisí s historií města Mariánské Lázně a s historií tratě Plzeň-Cheb, která byla zpočátku součástí vlastně dráhy císaře Františka Josefa I. My často používáme císařský salonek, protože sloužil vlastně pro přivítání vzácných hostů a byly to většinou i hlavy států, císařové a králové. Mariánské Lázně jsou mladé město, bylo založeno v roce 1808, čili má něco přes 200 let a významně se začalo rozvíjet až po dostavbě trati Plzeň-Cheb v roce 1872.
Počet hostů se v krátké době až ze4násobil a největší rozvoj právě byl na přelomu 19. a 20. století. Protože dostavba tratě vyvolala čirý stavební ruch, zpřístupnila to vlastně středním vrstvám, tak i to nádraží původní vlastně nestačilo kapacitně a v roce 1902 byla vlastně provedena dostavba. My se nacházíme v té původní budově. Můžeme se domnívat, že to byla pravděpodobně čekárna první třídy, protože jsme tady objevili vlastně v chodbě okénko pravděpodobně pokladny. Po dostavbě čekárny byly situovány do té nové budovy a toto sloužilo jako salonek pro uvítání vzácných hostů. Víme bezpečně, že tady prošel třeba bulharský král Ferdinand nebo ruský velkokníže Nikolaj Nikolajevič, francouzský premiér a nejvýznamnějším hostem jak pro Mariánské Lázně, tak i pro zdejší nádraží byl samozřejmě anglický král Edvard VII. Edvard VII. Zde pobýval celkem 9krát, bylo to vždy od poloviny srpna do poloviny září a v podstatě na ten měsíc se Mariánské Lázně staly dějištěm světové politiky, neboť sem přijížděli řada státníků a politiků, aby se mohlo setkat právě s Edvardem VII. Málo kdo ví, že vlastně zde byla už předjednána pozdější dohoda velmocí mezi Anglií, Francií a Ruskem, neboť zde právě při svém pobytu se Edvard VII. Zde setkal s francouzským premiérem a s ruským ministrem zahraničí. Vídeňský dvůr těžko nesl, že vlastně Edvard VII. Přijíždí na území monarchie, aniž by se setkal se samotným císařem. Proto bylo diplomatickou cestou domluvena návštěva anglického krále Bad Ischl při letním pobytu císaře a na oplátku císař, vzhledem k tomu, že už byl star a nechtělo se mu cestovat přes moře, tak domluvili návštěvu zde právě v Mariánských Lázních. Takže ta návštěva se uskutečnila těchto dvou panovníků 16. srpna 1904. Realitou je jistě, že salonek byl uchován v původní podobě i v době socialismu, kdy jistě těmto prostorám přáno příliš nebylo. Patří dík za to tehdejším náčelníkům, kteří zde stáli v čele této stanice. Tak původně jsou tady určitě svítidla, což je lustr, boční svítidla, štukový strop, dále hodiny, komoda, příborník, několik kusů sedacího nábytku, stolků a úplně nejvzácnější jsou kachlová zlatem zdobená kamna. Je to dar saského krále, což je patrno z portrétu jeho a jeho manželky na těchto kamnech. Salonek bývá otevřen vždy při dnech železnice, to máme den otevřených dveří, kdy vlastně ukazujeme běžně prostory nepřístupné a samozřejmě salonek ukážeme i případným zájemcům v podstatě kdykoliv po předchozí domluvě. Že na železnici dějou se věci už víme, ale viděli jste toto? Machr bagrista se sám pomocí lžíce vyškrábe na nákladní vagón a pak už je to jen brnkačka, naložit vše na nákladní auto. Inu, kdo umí, ten umí. Hele, tak jak je vyšší dívčí, tak je vyšší bagristická, ne? Hele, bingo, trefila do černého, no ale máme málo času pro to soutěž. Hrajeme o tato 3 krásná USB, mně se líbí, vám taky co? No a Juro, máme otázku? Jasně, ptáme se na to, ve kterém roce se potkal Eduard VII. S Františkem Josefem I. v železničním salonku Mariánských Lázních. Dokdy mají psát? Pište do 15. května 2016 na uvedené adresy, které vidíte na obrazovce a... To je vše, mějte se krásně a železnici zdar.
teď to je přece jednoduchý, zvednu podvozek skříně, ne? Skříň. Jo, zvednu skříň vozu, no. Nebo odtáhnu starý podvozek, přitáhnu nový, ne? A hlavně toto není ani pivo, ani alkoholické pivo, ale fotoaparát. Můžu? No. Tohle vám připadá jako fotoaparát? Teda rozhodně ne. Přísahám, uvidíte v dnešním vydání Pozor vlak a tady pan... Je to krásný. Tomu se říká kvalita. Děkujeme, rozuměli jsme, děkujeme. Tak jdeme znovu.